znáte to. No, občas takový to hráčové mají neobyčejné štěstí ve hře. Občas to tak bývá. Já radši zůstanu nehybný. Bezpečný vzdálenosti od zombíků. No to jsem zvědavý, jestli si ten borec normálně nahulvá a vleze zpátky do vejtřasky. To ví, že vleze. To ví, že tam jde. Tak to je borec. Nazdar. Pozdravuj doma. Pozdravuj na pobřeží. Tak já teď musím zdrhnout těch zombíků akorát. Tak tohle se povedlo. Sorry chlape, ale s V3S-kou na letiště doprostřed militarské zóny, to se nevyplácí, chlapče, to se nevyplácí. Moc se omlouvám. Moc se omlouvám. Ještě si tady sejvnu. Počkej, co tam běhá, to jsou jenom ty zombíci agro, dobrý. Zombíci agro, tak ho vyní.